Redstoneoví vědci zjistili, že každý Minecrafták si jednoho dne uvědomí, že je ryba. Sniper. Farmaření vyšlo z módy. Teď jsem Sniper. rybář už. Teď si kraftím nový snipy. Tak pozor všichni creepři. Teď jsem Sniper. rybář, už mě nebavilo těžit, tak věřím, že si přidáš, ať v nedru nebo v endu, v jeskyni či v dole. Co vytěžím si nechám všechny goldy a redstony, všechny pěkný diamanty. Lesklý emeraldy zas jsem spadl do lávy. Na. Mám na sobě brnení vojenský. Já jsem sniper Minecraftovej. Tovej na. Už se mě i creepři bojej na. Já jsem sniper Minecraftovej. Na. Mám na sobě brnení vojenský. Já jsem sniper Minecraftovej. Na. Už se mě i creepři bojej. Alex má železný boty a já enchantovaný pruty. Těžím ty diamanty, padaj mi do pohody. Já nejsem jako creepři, nevybuchuju rád. Co by mi řekl Steve? Já Ten to jsem už sniper chtěl vzdát. Minecraftovej. Miluju diamanty, stejně jak meče zombie. Miluju efficiency, to se mi to těží. Chytil jsem kožený boty, na nich pěkný enchanty. Dost mi z toho hladový, ryby dávám do pecí. Lovit jdu ještě jednou, tentokrát s návnadou, prut s tyčkou, lososa s touhle rybou, špatně mi je najednou, ty ryby neuplavou. Hele. Snipry a creepery, já vás budu šetřit a jednou za minutu bedu střílet kříprov jednoho za druhým.